Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Nevyhovuje vám vzhled vašeho těla? Dělejte s tím něco. Určitě taky patříte mezi nás, skupinku lidí nespokojených se svým tělem a jeho vzhledem. Tahle posedlost není nějak výjimečná. Kdo by nechtěl se cítit a vypadat skvěle? Pojďte se na to podívat a přečíst si o tom z trošku jiného pohledu a zlepšit svůj vzhled. Vše v našem článku. Odkaz najdete pod tímhle videem.